Jak je to s váma, s kolem? No tak já jsem v minulosti jezdil poměrně dost, nikdy jsem nedělal špičkově žádný sport, ale celý život jsem poměrně dost běhal, plaval, chodil a jezdil na kole. Teď už v mém pokročilejším věku je to méně, mám i méně času celkově na sport. Tak zase jenom přiměřeně svému věku občas si vyjedu, ale samozřejmě tu kondici, jako má pan Zivovčák, už zdaleka takovou nemám, ale patří k mým oblíbeným. Co říkáte na tento projekt? Vy jste to částečně už řekli tady na pódium, ale jak ho vidíte vy? Ještě raz. Já si myslím, že jakákoliv pomoc v tomto případě onkologicky nemocným dětem je správná věc a ty projekty by se měly podporovat. My jako město nepodporujeme jen to tento projekt, ale celou řadu jiných a hodláme v tom nadále pokračovat, podporovat dobré věci. A vždycky je dobré a záslužné, když někdo přijde s takovým projektem a jako osobnost se do jeho čela postaví. A to tady v případě pana Zimovčáka je naprosto jednoznačné. To je osobnost, která táhne, která přitahuje i k této záslužné práci. A já si myslím, že takových věcí by mělo přibývat. Tak děkuji vám. Děkuji. No, tak teď se podíváme, že jsou všichni připraveni, ano, přilby nasazený. A to ani pro to, aby ho Martina povozila třeba, se když to vrátí, pánové. Tak si říká, co vidíte, že ta právě já se do nás nevysoký kolo, aby nám jednal dražší etapy, aby ukončil letos, nebo ukončil letos dnes, aby ukončil první etapu, letošního ročníku, jedna, po jedna, první ročí. Já vám všem ještě jednou, děkuji vám všechno dobré, Jakube, makaj! Část té letošní tour je 1505 km. Už jsem řekl, že to je desetinásobný mistr světa a právě. Kromě toho s námi jezdí také osobnosti z veřejného života, ať už jsou to herci, muzikanti, zpěváci nebo někdo ze slavných sportovců či politiků. Vždycky se každý náš. Ještě odtud jedeme až do mostu a tam budeme končit. Kromě pana starosty, který nás tam přivítal a přál všem lidem, aby ta nemoc prostě zmizela, aby nebyla. Potom si vzal mikrofon pan profesor Šerba, což je přednosta dětské onkologické kliniky v Brně, a ten řekl, asi vás trošku zklamu, ale jako doktor musím říct, že tu nemoc neporazíme, ta nezmizí nikdy. To je pravda, s tím se smířme. Ale na druhou stranu je pravda, a to velmi radostná, že ještě před 3 roky
se z 10 nemocných dětí do plnohodnotného života zdravých vraceli tak maximálně 2-3. Letos se jich vrací 9. A když jsem začal mluvit, tak se mnou začal takový účastní. Věnujete svoji pozornost tomuto projektu a už tím, že jste tady, už jste vlastně společně s námi. Pokud máte kolo, tak se můžete přidat a klidně, až pojedeme odtud nebo v jiném městě se přidáte. Je to třeba historický velocipedistů, které nás doprovázejí, nebo sportovní. V loni jezdil s protezou drobně pod kolenem, takže ještě mohl i toho druhou nohu zlatat. Vnímavým lidem to stačí, za chvilku přijede, no myslím, že už vás dlouho. Toho, že město Kadaň nás přivítalo na své půdě, a tak mi dovolte, abych sem k nám a k Pepíkovi zavolal paní místostarostku, to je paní Olga Cerklerová, a pan Zdeněk Vaško je tajemník městského úřadu v Kadani.
Tak hezké odpoledne všem, pane Zimovčáku, já nejenom vás, ale i celý malý, jak říká tady kolega, zatím malý peleton účastníků této jízdy, vítám na náměstí v Kadani. Není to poprvé, kdy jste tady, takže už jste věděl, kam jedete. A my samozřejmě chceme ocenit to, proč děláte tuhle cestu, proč ji absolvujete, protože je to samozřejmě jízda, při které výtěžek z celé akce jde na podporu onkologicky nemocných dětí. A já si myslím, že to je velmi ušlechtilý cíl a proto vám přejeme, aby tak, jak jste bezpečně urazili dneska první část vaší první etapy sem do Kadaně, tak abyste dokončili nejen tu první etapu, ale všech 10 etap tohoto čtvrtého ročníku a abyste do toho Velehradu opravdu dojeli s takhle krásnou náladou, jakou máte teď na rtech a s takhle krásným počasím a samozřejmě s mnohem větším počtem účastníků. Děkujeme pěkně, jenom krátký projev je dobrý projev, ale vy to teda opravdu víte hezky. Hezké odpoledne, dámy a pánovi, sportovní přátelé, místo starosto, jestli jsem trošku přetajemníku, jsem tady na správné půdě a dovolte, abych vašemu městu předal další certifikát nadačního fondu Josefa Zimovčáka na kole dětem. Je velikosti, já jsem velmi tomu rád, že už se stává tradicí, že jezdíme k vám a věřím, že budeme jezdit dál, protože ten projekt je ve čtvrtém ročníku a čeká nás 5., 10. a možná 20. a tak dále pořád. Takže je to o lidech, s lidmi pro lidi a proto vám všem děkuji a připojte se k nám. Budu se těšit a opravdu vítěz slunce svítí a ten úsměv v Marcech je oprávněný. Děkuji vám. Dámy a pánové, to je Josef Zimovčák, desetinásobný mistr světa v jízdě na vysokém kole. A vy si to kolo teď můžete i prohlédnout, přijďte se podívat, klidně přijďte blíž, necítíte se, můžeme vám ho i postavit, podíváte se sami, že přímo pedály jsou přímo na té ose, že skutečně žádná přehazovačka, žádné převody, žádné řetězy, žádná nic takového. Všechno jenom tvrdá dřina. Pepa dneska ještě má docela nové boty, ale s oblibou potom ukazuje, jak to má prodřený až na holou kůži. Tak přijďte za námi do Velehradu, tam to uvidíte všechno. Jak jsem říkal, Pepa řekl, přidejte se k nám. Myslel to ve skutečnosti i obrazně. V podstatě už jste se přidali tím, že jste dneska s námi tady na tom náměstí. Já jsem tomu velmi rád a moc vám děkuju, že nám věnujete svoji pozornost. Starostko, jaký je váš vztah ke kolu? Můj vztah ke kolu je velmi kladný. Já teda nejsem cyklista, jak se říká, tělem i duší. Na kole samozřejmě jezdit umím, ale já si myslím, že Kadaň se ke kolu staví velmi pozitivně, protože náš pan starosta je cyklista, tělem i duší. A tomu odpovídá i rozvoj Kadaně, protože budujeme cyklistické stezky a snažíme se propojit jednotlivé části města i okolí a okolní město a obce. A myslím si, že jo, cyklisti jsou u nás vždycky vítáni. A projekt pana Josefa Zimovčáka? No tak ten je úctyhodný, protože podporovat onkologicky nemocné děti to prostě bere za srdíčko každého. A je vidět, že on na tom bicyklu, na kterém to absolvuje, odvede kus poctivé práce, protože to určitě není jednoduchá jízda. Tak děkuju vám. Tak. Tak si dejte. Máme jí tam, takže vám jí pomůže. Jo.